Takže tohle to jsem já točila, akorát, že se mi to vymazalo, nevím, nějakým způsobem. Já jsem točila, já jsem nalakovala tohle. Tady mám nějaký zvuky 4. Tady mám hodila bys z okna, toho jsem hodila tohle. A dole mám z jaru prostě, co jsem udělala prostě. Budou zvuky. Jo, to už jsem řekla. Další zvuky. Dej na lpsovák. Kdyby jsem udělala tomhle. La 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 la. La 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 teda. Dej lpsy do jaru, to už taky mám. Ale dole. Ale nevím, co je tady, co to. Jo, mňam, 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 prostě mňam, mňam, mňam. To bylo vlastně všecko to, co jsem udělala. Teď co jsem udělala z okna. Čekat, teď nevím, kolik je hodin. A ostatní mi tady prostě zbyly. Tady už nemám nic. Měla jsem tady jenom špendlíky. A vážně jsem si vybrala tohle. Polakovaný hodně moc s tím lakem. A ono to už uschlo. No, ono to už uschlo. Zkouším sloupnout. To nejde ani sloupnout. No tak to je jedno. Aspoň, že to je na tomhle. Čupákovi. No nic. Dělala jsem třeba videjko s korálkama, jak jsem dělala prostě náhrdelník. Ale to mi nešlo, dělala jsem prinkna, lebo jsem prinknerku, to mi taky nevyšlo. A ještě něco si myslím, nějaký věcičky ještě. Mám vydaný 4 videjka, když to počítám i teda tohle. A teď vám ukážu ty náhrdelníky, co vlastně mám. A to ano. Teď to není ono, jo, to jsem zkoušela jenom prostě sukně vyzkoušet z něčeho. Sukně pro pečupáky, teď vám to vyzkouším ukázat. Prostě tuhle tu sukni jsem zkoušela, ta se mi nepovedla. Takže žum. Prostě si povedla si všecko. Teď si náhrdelníky jsem já točila, to jsem neviděla. Jsem natáčela tohle zrovna, jak vyrábím a tohle z toho, jak jsem vyrábila předtím. Tohle má být náramek, protože to je prťavý hrozně. No už něco. Je to nějak pukne. Potom další náhrdelník. Další. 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 Další a další. Ještě jich mám mnohem víc, ale nevím, kde jsou všichni. No nic. Já doufám, že tyhle prostě jsem já neviděla, tohle se je z drátku a z korálku, nic víc, prostě jenom potřebujete k tomu nůžky, drátek a korálky. Nic víc, vážně nic víc. K těm všem. K té nohnici. A k tomuhle z tomu to už vám nemůžu říct, protože jsem už to natáčela, ale prostě tady stejné. To sukni tam taky do toho dám. Takže tady to prostě všecko. Tu žábu mám dole, jo, jak by se mě psal. Dal jsem ji do jaru.
Eso me necesita de tak něco. Možná to použiju i příště. Takže uvidíme se u dalšího videa a čauky, ahoj. Čau, au. Čau.